Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál Studia Lípa Praha Svobodného rádia a ten jsem dnes zaměřila na komunitu LGBT, protože se to právě nabízí v souvislosti s ukončením letošního Prague Pride. Dříve, než se pustíme do LGBT komunity a internacismu, tak si přečteme jeden článek z Parlamentních listů, který, kdyby to nebylo opravdu do nebe volající, tak by nás možná i mohl svým způsobem pobavit. Jací jsou to kulišáci, ti piráti? Poslouchejte. Porušení zákona. Piráti rozjeli kampaň na Prague Pride, kterou platili z vašich peněz. Článek vyšel včera večer na Parlamentních listech. 10. ročník LGBT festivalu Prague Pride končí. Letos to byl tak trochu jiný Prague Pride. Kvůli koronaviru řada akcí proběhla jen online a festival gayů a leseb nevyvrcholil tradičním pochodem centrem města. Tentokrát ho zakončila projížďka na duhových lodích na Vltavě. Piráti projížďku využili po svém. Opoziční zastupitelé Patrik Nacher za ANO a Jaroslava Janderová z ODS bijí na poplach. Letošní Prague Pride končí. Kvůli koronaviru nevyvrcholil tradičním průvodem, který často budí vášně i mezi příznivci a kritiky LGBT komunity, ale projížďkou duhových lodí po Vltavě. Opoziční představitelé Prahy z řad ANO a ODS tvrdí, že piráti, kteří v hlavním městě vládnou, projížďku využili jako vlastní předvolební akci. Údajně mohlo dojít i k porušení zákona, protože piráti při plavbě propagovali svou politickou značku i své politické kandidáty, aniž by přiznali, že zahajují předvolební kampaň. Opoziční zastupitelé Patrik Nacher za ANO a Jaroslava Janderová z ODS bijí na poplach a tvrdí, že se počínáním pirátů měl zabývat úřad pro dohled nad hospodařením politických stran a politických hnutí. Janderová prý teprve teď po pirátské plavbě na Vltavě pochopila, proč piráti hlasovali pro 1 000 000 korun jako částku, kterou má být festival podpořen. Dalo by se totiž také říct, že si z rozpočtu města z peněz jeho obyvatel podpořili vlastní předvolební kampaň. Když jsem ovšem pohlédla v těchto dnech na facebookovou stránku České pirátské strany, již jsem pochopila, proč taková výše na akci tohoto typu a v půli srpna 2020. Ona totiž pirátská strana v rámci hlavním městem dotované akce Prague Pride ve výši 1 000 000 korun si stanovila stejný termín zahájení své podzimní volební kampaně jako Prague Pride 2020, zahájené v sobotu 8. srpna, svolané před sochu Palackého na Palackého náměstí s názvem Tradiční festival Prague Pride letos s piráty netradičně. V rámci duhové plavby, kterou platí hlavní město Praha, si naplánovali piráti vyplutí pirátské volební lodi spolu s lodí Prague Pride. Cestou veselé kampaňování a na zpáteční cestě se všichni opět shromáždí na Palackého náměstí a pěkně si popovídají s pirátským poslancem Profantem, radním HMP, čili hlavního města Prahy, za Piráty Zábranským a s dalšími politickými aktivisty, aby výtěžek volebních hlasů z této akce byl pro Piráty co nejvyšší. Takové skandální chování a zneužití finančních prostředků hlavního města Prahy určených pro festák politickou stranou si ještě nikdo nedovolil. Pokud by se stejně chovala například Piráty opovrhovaná ODS, již by lítala trestní oznámení, což není ze strany Pirátů vůbec neobvyklé, uvedla zastupitelka pro server pražskynoviny.cz.
Takže propagace LGBT, v závorce nic proti lidem této orientace nemám, řadu z nich znám, leč ti se takovýchto akcí zásadně neúčastní. V rámci pirátské politické kampaně za městské peníze je něco, nad čím zůstává rozum stát. Piráti si byli zřejmě jisti, že vše, co činí, dobře a transparentně činí, neb vítězství v podzimních krajských senátních volbách bude zřejmě dozajista jejich, čili krajských a senátních volbách myšleno, bude zřejmě dozajista jejich, stejně tak, jako jimi pěstovaní stínoví ministři usednou do vlády na podzim roku 2021. Pokud by tomu bylo tak, tak naši demokracii můžeme opět uložit do šuplíku, zamknout, zahodit klíč, neb zavedení pirátské totality zde čouhá z každého jejich pohybu. Ovšem, co si se stalo? A to, že zřejmě pirátská jistota, jak jim vše projde, dostala někde trhliny. Tolik práce na přípravě na zahájení volební kampaně Pirátů a následně v mediálním prostoru ani zmínka, ani fotka, ani rozsáhlé reportáže, jak jsou Piráti úžasní a jediní, co to myslí s touto skupinou spoluobčanů dobře. Co to myslí se všemi občany i státem nejlépe? Prostě mediální ticho. Tímto tichem Piráti potvrzují neoddiskutovatelný fakt, že je minimálně neetické za městské peníze ukazovat i pirátskou loď a na té lodi zahájení pirátské podzimní volební kampaně. Takže prozatím žádné. Internet je naše moře, se nekoná, pokračovala Janderová. Nacher na Piráty udeřil stejnou silou. Zdůraznil, že se mu zdálo zvláštní podporovat festival částkou 1 milion korun, když byla celá akce skromnější než jindy, ale to, že by Piráti akci mohli zneužít k zahájení kampaně, ho prý nenapadlo. Ani ve snu by mě nenapadlo, že nějaká politická strana se tam bude nad rámec osobní účasti, která je v pořádku, že se tam bude propagovat. To mi přijde opravdu neuvěřitelný, protože pak se lehce nabízí a já je zatím v tuhletu chvíli s těmi informacemi, které mám, respektive nemám, tak je nechci z toho obviňovat, ale to spojení se přímo nabízí, že Praha z peněz daňových poplatníků podpoří rekordně akci, na jejíž účasti subjekt, který má rovněž primátora, si zároveň rozjede nějakou svoji vlastní akci k zahájení volební kampaně. Jak říkám, ty informace nemám, nebudu v téhleté chvíli a s těmihle informacemi obviňovat nebo na to poukazovat, ale osobně si kladu otázku po těch informacích, které jste mi dal, jak by se asi veřejnost a novináři dívali, kdyby totéž udělalo ANO. Na druhou stranu to vlastně demaskuje ty Piráty, poznamenal Nacher. Naproti tomu Jan Jetmar, publicista a odborník na krizovou komunikaci, ukázal na počínání SPD Tomia Okamury či Trikolory Václava Klause mladšího. Mám dotaz, když nějaká politická strana vyhlásí souhlas s nějakou veřejnou akcí, je to označováno za zneužití té akce. Pokud jiná strana vyhlásí s akcí nesouhlas, je to také zneužití akce nebo to už ne? Znamená souhlas zneužívání a nesouhlas korektní jednání? Má politicky jinou hodnotu rozdílná polarita nebo to je to samé? Já jen, že když Piráti zneužili Prague Pride podporou akce, jestli ji zneužila také SPD, Trikolora nebo jiné strany jejím odsouzením a protesty proti ní, otázal se na sociální síti Facebook. Tak vážení přátelé, myslím, že pan Jetmar to má trochu pomotané, protože na té akci, pokud jsem to správně pochopila, někteří činovníci Pirátů přímo vystupovali a to je přece velký rozdíl oproti vyslovení nesouhlasu do médií, nebo možná, že tam někde bylo i pár příznivců Trikolory či SPD, kteří ten nesouhlas vyjadřovali
přítomností na místě, což ale podle mého názoru není totéž, jako se producírovat na té akci a dokonce zahájit kampaň a vyplout lodí, volební lodí společně s těmi takzvanými tedy duhovými loděmi LGBT komunity. Já osobně se domnívám, že ačkoliv to v tuto chvíli vypadá zcela opačně, tak ale procesy směřují zcela jiným směrem. Domnívám se, že jak LGBT hnutí, tak i strany typu Pirátská strana budou nebo už jsou de facto odepisovány. Celosvětový trend směřuje od liberalismu, jehož odpis už zhruba před rokem nebo rokem a půl oznámil pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin, když prohlásil, že tento směr se ukázal jako neživotaschopný. Nicméně, jak víme, tak teď ve světě, ve společnosti probíhají opravdu ostré boje na všech frontách o to, jakým směrem se bude lidstvo ubírat do budoucna, zda to bude směr nelidskosti a naprostého mravního úpadku a úpadku také všeho, co s mravním úpadkem souvisí, anebo jestli půjdeme směrem k lidskosti. Není vyloučené, je dokonce dosti pravděpodobné, že určitá část světa se bude vyvíjet jedním směrem a druhá ještě minimálně nějakou dobu půjde jinak. Takže podívat se na problematiku homosexualismu a vůbec celé té LGBT komunity víc do hloubky určitě nebude na škodu. Já jsem objevila na serveru deliandiver.org článek Evoluce tabu a neb vše, co jste kdy chtěli vědět o homosexualitě, ale báli jste se zeptat. Článek je rozdělen do dvou částí a obě ty části vyšly v červenci. Články jsem si přečetla, jsou tam zajímavé informace, nicméně se mi to zase nezdálo tolik objevné a navíc je to psáno vědeckou řečí, takovou zdálo se mi, že až jakoby záměrně nepříliš srozumitelnou nebo čtivou, možná spíš. Takže nakonec jsem se rozhodla, že z těchto dvou článků vyberu jenom určité informace a výsledky některých studií, ale že v tomto našem ponoru do LGBT komunity se opřeme a vyjdeme z práce vnitřního prediktora SSSR, která je součástí obšírnějšího díla, které má název Vyřešení problémů vzájemných národních vztahů v duchu KSB. To je celé to dílo, které má asi 250 stran a v něm je zhruba 20 stránek věnováno LGBT komunitě. Je to bod 5, LGBT, komunita a internacismus. Takže na to se podíváme nejprve a potom doplníme ty informace, které jsou zde obsaženy, ještě dalšími informacemi z toho průzkumu nebo z těch dvou článků, o nichž jsem hovořila před chvílí. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a dříve, než se pustíme přímo do bodu 5 LGBT komunita a internacismus, tak si pustíme definici internacismu a pojmů, které s ním úzce souvisí. Tyto definice máme v archivu Svobodného rádia Studia Lípa Praha v rámci pořadu Znalosti znamenají moc. Pokud byste měl někdo zájem, tak tam je to doplněné ještě
o další definice pojmů, jako například socialismus, komunismus, bolševismus, trockismus a tak dále, ale my si teď pustíme jenom to, co se týká toho nacismu, internacismu, nacionalismu také a národní uvědomění je tam charakterizováno. Národní uvědomění je uvědomění své bytnosti v závorce unikátnosti svého národa, především jako nositele kultury a odlišnosti své kultury od kultur jiných národů, také disponujících své bytností a významem ve všem společné historii lidstva. Nacionalismus je uvědomění si neopakovatelné své bytnosti svého národa a jeho kultury v součtu s odmítáním z větší části bezmyšlenkovitým unikátnosti a významu pro lidstvo a jeho budoucnost jiných kultur a národů. A teď pozor, nacismus, to jsou pokusy likvidace jiných kultur a nebo národů, které je vytvořily. Takové chápání nacionalismu a nacismu znamená, že se mohou ve společnosti realizovat při monarchii, při republice, v závorce druhy státnosti, i při otrokářství, feudalismu, kapitalismu nebo socialismu, ekonomické uspořádání. Nacionalismus a nacismus mohou obepínat jak konkrétní skupiny obyvatel, tak i celou společnost. Dalším termínem je internacismus. Ve své podstatě to stejné, co nacismus, je internacismus, ale v mafiózním provedení různorodých mezinárodních diaspor, především židovské diaspory, a ne v provedení nějakého národa, který spadl do nacismu, který podporuje jeho státnost. Tak to byla definice některých důležitých pojmů a nyní již pojďme na bod 5, LGBT, komunita a internacismus. Je to výňatek z díla VPSSSR, vyřešení problémů vzájemných národních vztahů v duchu koncepce sociální bezpečnosti. Bod 5. LGBT, komunita a internacismus. Ve společnosti se už několik desetiletí kultivuje úhel pohledu, podle kterého v uvozovkách homouši nikomu neubližují, na sílu nikoho nenutí, v uvozovkách zadok prášiť. To je ve slovinštině, já si myslím, že to ponecháme, že to nemusíme překládat, také je tady zatím smajlík. Všechno je dobrovolné, ale homofobie je choroba velmi vážná a nebezpečná pro společnost. Proto idioti, kteří jí trpí, ohrožují život a zdraví jiných. Vždyť kdo ví, co se zrodí v choré hlavě, dnes mlátí geje, zítra budou židy, negry, muslimy, kdo ví, co ještě je napadne a koho ještě zmlátí. Škoda, že u nás v postsovětském prostoru stále zůstal v rozumu lidí nebo v mysli lidí v uvozovkách sovok. A teď se podíváme na to, co je to ten sovok. To je o něco dřív. Sovok, to je mravně psychologický typ, pokrytecký subjekt, neochotný a neschopný pracovat, ale toužící po vysoké úrovni materiálního blaha, který se ve společnosti stal převládajícím a ve kterém se teď odráží v uvozovkách ruský národní charakter, ale ono, domnívám se, to platí mezinárodně. Tady vysvětlují, v důsledku čeho to vzniklo, to teď necháme být, ale ještě si přečteme jeden odkaz k tomu. Typický portrét v uvozovkách elitáře postsovětské doby, kterému se podařilo realizovat sny v uvozovkách sovka během reforem po roce 1991.
Ale pokud máme mluvit o tom, kdy mravně psychologický typ sovok vznikl a stal se masově rozšířeným, tak to nebylo v sovětské epoše, ale v epoše nevolnictví. Především poté, co byl vydán a vstoupil v platnost výnos o svobodě šlechty, v důsledku kterého se stala nezodpovědnou, přestala sloužit Bohu a vlasti a začala hýřit a zahálet, demoralizujíc mravy prostého lidu. A ta skutečnost, že sovětská moc nedokázala za 70 let své existence vykořenit tento typ, si zasluhuje hlubší analýzu. Takže nakonec jsme se dostali i k tomu, jak to vlastně vzniklo, ten v uvozovkách sovok. Ještě jednou přečtu tu větu. Škoda, že u nás v postsovětském prostoru stále zůstal asi v mysli, nebo jak to v ume lidí, sovok, proto i žijeme, jak žijeme. Oběti těchto propagandistických mýtů budou jen těžko souhlasit s následujícím textem, popsaným v této kapitole pro svou nevzdělanost v oblasti biologie a medicíny. Avšak tato práce není zasvěcená biologii a medicíně, ale sociokulturním problémům a s nimi spojenými politickými otázkami. Proto ti, kterým se bude zdát následující text týkající se LGBT komunity nepodloženým a nebudou schopni se ztotožnit s tím, co je řečeno, v důsledku médií sformovaných předsudků panujících nad jejich myslí, ať si vzpomenou na fyziku a sami najdou, pohledají, medicko-biologickou faktologii týkající se tohoto tématu. LGBT, zkratka, která vznikla v anglickém jazyce pro označení čtyř sexuálních menšin – lesbiček, gayů, bisexuálů a transgendrů. Samozřejmě takovéto národnosti neexistují, ale historicko-politická realita je taková, že LGBT komunita se objektivně stává propojenou s takovým globálně politickým jevem, jako je ideový internacismus. Jde o to, že ve všech národních kulturách existuje složka zaměřená na podporu fungování institutu rodiny v návaznosti pokolení. V civilizovaných společnostech právě institut rodiny nebo instituce rodiny řeší úkoly reprodukce nových pokolení, integrace každého nově narozeného jedince do společnosti v době jeho dospívání. A v této úloze rodinu nedokáže plnohodnotně nahradit žádná jiná společenská instituce. Poznámka. Například dobrá situace v rodině pozitivně má pozitivní vliv na rozvoj mozku a intelektu u dítěte. K takovému závěru dospěli pracovníci Harvardské univerzity a Bostonské pediatrické nemocnice, zveřejnil News.ru Izrael. Analýza mozku odchovanců rumunských dětských domovů ve věku 8 až 11 let prokázala, pokud se dítě nachází v opatrovnictví sociálních služeb, tak bude mít méně bílé a šedé hmoty v porovnání se stejně starým dítětem, rostoucím v plnohodnotné, uspořádané, tedy spořádané rodině. Je také zajímavé, že dítě vyrůstající v náhradní rodině má objem bílé hmoty, v závorce přenášející signály v mozku, normální, ale šedá hmota, do jejíž sestavy patří nervové buňky ovládající práci svalů, paměť, emoce a řeč, v pořádku není a odlišuje se menším objemem. Možná právě proto děti, které tráví příliš mnoho času s cizími lidmi, nezřídka trpí syndromem ADHD, což je porucha pozornosti a hyperaktivita. Dalšími psychickými odchylkami, nízkým IQ a rozvoj jejich řečových návyků je zpomalený. Takže to byla poznámka a ještě tady
k předchozí části, k tomu LGBTI, transgenderita. Souhrnný termín pro označení jevů nesouladu mezi sociálním pohlaví, gender a biologickým pohlavím. Do definice transgenderity, Slováci to tedy překládají transgendernost, což se mi zdá, což je určitě správně, ale vyslovuje se to ještě hůř než ta transgenderita, tak doufám, že to nevadí. Do definice transgenderity spadají transsexuálové, lidé, jejichž gender je identifikovaný jako protikladný k biologickému pohlaví, transvestiti, kteří hrají roli opačného pohlaví nošením oblečení, které společenské normy a zvyklosti jeho okolí předepisují opačnému pohlaví, dále androgyni, lidé se stejně silně vyjádřenými mužskými i ženskými genderovými kvalitami, intersexuálové, používá se i termín hermafroditi, lidé mající biologické pohlavní příznaky obou pohlaví, bigendři, lidé, jejichž genderová identita se pravidelně mění pod vlivem vnějších faktorů, agendři, lidé, kteří odmítají příslušnost k jakémukoliv pohlaví. K bigendrům, a tedy transgendrům, je možné přiřadit i lidi s neurčitou genderovou identitou. Může to být jednak přechodným jevem v mladém věku, kdy si člověk ještě nevyjasnil svůj genderový model, ale i druhém pevné osobnosti, to je z Wikipedie. Tak to bylo ještě na doplnění k tomu začátku, k tomu LGBTI, a teď se vrátíme zpátky. Hovořili jsme o tom, že v civilizovaných společnostech právě institut rodiny řeší úkoly reprodukce nových pokolení a integrace každého novorozeného jedince do společnosti v době jeho dospívání. A v této úloze rodinu nedokáže plnohodnotně nahradit žádný jiný společenský institut. Přitom je nevyhnutelné dodat, že pokud zkoumáme historickou minulost, tak všechny ostatní společenské instituty, státnost, škola, věda, umění a tak dále, vyrostly z institutu rodiny jako ze semínka a po dobu historicky dlouhých časových intervalů, obepínajících život mnoha pokolení, klíčovým faktorem rozvoje společnosti a kvality jeho života je fungování instituce rodiny. V kratších časových intervalech v rozsahu života jednoho nebo dvou pokolení je klíčovým faktorem fungování institutu státnosti, podmíněné fungováním instituce rodiny a systému vzdělávání po dobu života několika předcházejících pokolení. Například, to je poznámka, krach ruského impéria v roce 1917 byl v mnohém zapříčiněn známým výnosem o kuchařčiných dětech z roku 1887, který zavřel přístup ke střednímu a vyššímu vzdělání představitelům v uvozovkách prostého lidu, a tím za několik desetiletí připravil zemi o způsobilý řídící sbor nebo korpus. A vrátíme se zase zpátky. Ve všech národních kulturách existuje svéráznost obyčejů, na základě dodržování kterých lidé vstupují do manželství a žijí rodinným životem. Jednak je třeba chápat, že v každé národní kultuře celý soubor obyčejů spojených s fungováním institutu rodiny představuje sociálně podmíněnou nadstavbu, která se sformovala na biologickém fundamentu instinktů normální sexuální orientace představitelů obou pohlaví. Je to svého druhu kulturní obal instinktivních programů zabezpečujících reprodukci biologických
exotického druhu, včetně případu ztroskotání kultury a jejího v uvozovkách úplného vynulování. Ztráty paměti, jak se to stalo po krachu předcházející globální civilizace. A jen představitelé LGBT komunity se ocitají mimo tuto složku národních kultur. A toto se týká všech národních kultur, dokonce i těch, ve kterých bisexualismus a zvrácené jednání vůči dětem bez ohledu na jejich pohlaví nejsou hodnoceny jako zločin vůči společnosti jako celku. V závorce například bisexualismus v době dlouhého období byl charakteristický pro samurajskou subkulturu v Japonsku. V důsledku toho je LGBT komunita kosmopolitická. Kromě toho, v minulosti otrokáři odpírali otrokům právo na rodinu. Otroci musí mít úplnou v uvozovkách svobodu sexuálního chování a děti, které přicházejí na svět, byly novým majetkem otrokářů a nikoli pokračovateli nějakého otrockého rodu. V historii bylo rozbití instituce rodiny vždy jednou ze složek procesu zotročení nebo předpokladem ke zotročení. Kosmopolitismus LGBT komunity v aspektu jeho neúčasti na fungování institutu rodiny a rozbití instituce rodiny ve společnosti otroků a v procesu zotročení jsou objektivním předpokladem pro spolupráci ideového internacismu a LGBT komunit ve všech regionech planety. A proto, aby bylo možné vypracovat společensky bezpečný postoj k LGBT komunitě, je potřeba začít zkoumání otázky od biologie. LGBT komunita není homogenní ve své sestavě, avšak nikoli ve smyslu té klasifikace, kterou poskytuje Wikipedie a kterou jsme uvedli na začátku této kapitoly. To je klasifikace podle vnějších příznaků, v základě každého, ze kterých však mohou ležet různé příčiny. Pokud zatím ponecháme stranou v uvozovkách genderovou příslušnost, v závorce příslušnost k sociálnímu pohlaví, upřednostnění oblečení, druhy činností a tak dále, která se v každé společnosti určuje historicky sformovaným přerozdělením sociálních funkcí mezi představiteli každého z pohlaví, tak biologické pohlaví se určuje nejen podle vnějších viditelných pohlavních znaků těla. Kromě toho se pohlavní příslušnost charakterizuje příznaky, které dnes obcházejí vnímání většiny lidí, přinejmenším vědomé vnímání. Jsou to osobitosti anatomické stavby mozku, které se projevují v tom, že mozek ženy je anatomicky odlišný od mozku muže. Dále jsou to osobitosti anatomické stavby srdce a srdeční činnosti mužů a žen. Dále jsou to osobitosti biochemie organismů, v závorce hormonální pozadí, jeho biorytmika a tak dále, které také odlišují muže a ženy navzájem. Kromě toho existuje ještě téma, které je pro současnou vědu sformovanou v kultuře biblické civilizace tabu, a to je biopolová v uvozovkách anatomie organismu, dále biopolová fyziologie organismu a její osobitosti a dále podmíněné tedy jak pohlavní příslušností jednotlivce, tak i typem režimu psychiky, ve kterém tráví většinu času v příslušném období svého života. V závorce, pokud nedosáhl nevratně lidského typu režimu psychiky. Čili to tabu pro současnou vědu je biopolová v uvozovkách anatomie organismu a biopolová fyziologie organismu a její osobitosti, což je podmíněno
jak pohlavní příslušnosti jednotlivce, tak i typem režimu psychiky, ve kterém tráví většinu času v příslušném období svého života. To znamená, pohlavní příslušnost jednotlivce v celé její plnosti znamená soulad anatomie těla, viditelné zvenčí i vnitřní, biochemie organismu, v uvozovkách anatomie biopole a biopolové fyziologie s biologickou pohlavní normou. Pohlaví jednotlivce je geneticky určované v procesu početí. Přitom je třeba chápat, že genetický mechanismus to není jen chromozomový aparát a mitochondriální DNK, ale i biopolové procesy, nebo biopolní, ale aby to nepřipomínalo pole klasické, tak zachovávám ten název biopolové. Jedná se zkrátka o biopole. Ale aj biopolové procesy, individuální i kolektivní, a mezi hmotnou složkou genetického mechanismu a biopolovou složkou existují určitá vzájemná propojení, v mnohém podmíněná mravně eticky a přesahující hranice společnosti. A teď tady máme dvě poznámky. První je k té DNK. Mitochondriální DNK se prakticky kompletně přenáší po ženské linii. Nakolik v spermatozoidech je jí řádově méně než ve vaječných buňkách. A druhá poznámka se vztahuje k tomu, že existují mezi tou složkou genetického mechanismu a biopolovou složkou existují určitá vzájemná propojení, v mnohém podmíněná mravně eticky a přesahující hranice společnosti, tak toto téma je rozebráno v pracích VPSSSR o rasových doktrínách. A částečně jsme měli možnost se s tím seznámit v základech sociologie 3. Například početí syna cara Nikolaje II. Caroviče Alexeje Nikolajeviče. Pokud se stane porucha v práci genetického mechanismu, tak jednotlivec může získat defektní soubor chromozomů a defektní strukturu biopole. Takovéto druhy poruch mohou zasáhnout i ten soubor vrozených parametrů organismu, kterým je charakterizovaná jeho příslušnost k určitému biologickému pohlaví. V takovém případě i geneticky poškozený organismus dosahuje věku pohlavní zralosti, nutně dochází k tomu, že geneticky přednastavené programy jeho pohlavního chování nebudou odpovídat jeho vnější viditelné pohlavní příslušnosti podle těla, v závorce, pokud se ji podaří jednoznačně určit. Kromě toho možné jsou i varianty, ve kterých genetické defekty při početí vložené nebyly, avšak po dobu vnitroděložního vývoje nebo v období dospívání určité nepříznivé vnější faktory, například ekologie, alkohol, kouření, farmakologie, sonografie plodu, geneticky modifikované produkty, potravinové přísady a tak dále, znemožnili správnou funkci samo o sobě bezchybného genetického programu rozvoje organismu. Co konkrétně bude poškozeno v důsledku takovýchto poruch v odpracování genetického programu, to je možné určit konkretizací vlivu škodlivých faktorů prostředí, ve kterém jedinec žije. I v tomto případě může dojít k poškozením anatomie těla a biopole a k poškozením fyziologie těla a biopole, které mohou zasáhnout normální komplex pohlavních příznaků organismu a způsobit nesoulad mezi vnějším viditelným pohlavím těla a geneticky přednastaveným programem
programem pohlavního chování. Pokud se takováto poškození pohlavního chování v důsledku defektní genetiky nebo ve výsledku poruch po dobu procesu samo o sobě bezchybného genetického programu rozvoje organismu nacházejí za určitými kritickými hranicemi, tak jedinec je odsouzený ocitnout se v LGBT komunitě. Pro biologicky defektního v tomto smyslu jedince by pohlavní chování sesouladěné s navenek viditelnou pohlavní příslušností jeho těla bylo zvrácením jeho biologicky nastavené pohlavní příslušnosti. Jakou zodpovědnost nese za následování své zvrácené pohlavní orientace před Bohem, to je osobitá otázka, protože se též vyžaduje odpověď na otázku, jaké mise jsou mu svěřeny Bohem v tomto světě, v čem mohou spočívat cíle jeho existence? Takováto biologicky podmíněná LGBT příslušnost není léčitelná silami současné medicíny. Jednou z příčin vzniku biologicky podmíněné LGBT příslušnosti v obou jejich odrůdách může být i posedlost běsem, pomlčka duchem, buď rodičů před početím nebo v období početí nebo v průběhu těhotenství, případně samotného jednotlivce po narození. Poznámka k těm běsům. Posedlost v církevně inkvizitorském chápání tohoto jevu. Běs, duch, z pohledu fyziky je pólovou strukturou, která je parametry své energetiky kompatibilní s biopolem jednotlivce. Tato struktura může nést program, informaci a algoritmiku chování, která po vtržení běsu do biopole organismu a integraci s ním se stane prvkem informačně-algoritmického chování jednotlivce. Běsy mohou nést programy, pod jejichž vlivem se jednotlivec může začlenit do LGBT komunity. Vracíme se zpátky, ale kromě toho je možný ještě i kulturně podmíněný způsob připojit jednotlivce k LGBT komunitě. Snaha vyzkoušet všechny druhy požitků na světě může vést k tomu, že převzatý ze sociálního prostředí a jednorázově realizovaný program zvráceného pohlavního chování se pro jednotlivce stane jeho bezalternativní normou pohlavního života. A pokud se nestane bezalternativní normou, tak je pro něj možný bisexuální sexualismus jako osobní norma nebo návrat k normě nezvráceného pohlavního chování. Avšak zkušenost zvráceného pohlavního chování zůstává v jeho individuální paměti a kromě toho postupuje do paměti rodového egregoru, v důsledku čehož se v jeho rodu dokonce nemusí jít o jeho přímé potomky, ale boční rodové linie, někdo může stát náchylným k LGBT chování nebo se dokonce začlenit k LGBT komunitě, jednoduše následkem mravní zaostalosti a psychické nestability jednotlivce, který vnesl hřích do svého rodu. Poznámka. Tolik k uvedenému názoru, že v uvozovkách homouši nikomu neubližují. Jehož reprodukcí jsme začali tuto kapitolu. Ubližují a nejen ve jmenované věci, ale lidé jsou většinou otupení a nevnímaví a proto nadmíru špatně poznají to, co se děje v lidském segmentu noosféry planety pod vlivem našich myšlenek a jiných aktivit, včetně pod vlivem LGBT chování a jaký vliv to všechno má na život lidstva. Myslím si, že teď právě jsme svědky toho, co všechny tyto věci, které jsou zde popisovány, způsobily, protože stav společnosti
takový, jaký je v tuto chvíli, nevznikl ze dne na den samozřejmě. To je jenom moje malá poznámka a pokračujeme. Při kulturně podmíněném způsobu je začlenění k LGBT komunitě možné v několika variantách. Nepřítomnost geneticky naprogramovaného odporu ke zvrácenému pohlavnímu chování se nejprve realizuje v podobě vstoupení do LGBT komunity pod vlivem sociálního prostředí, které jedince obklopuje. Poznámka, toto je také osobitostí genetiky, která ačkoliv neprogramuje bezalternativní příslušnost k LGBT komunitě, ale ani nepředstavuje biologickou překážku tomu, aby člověk sám vykročil na tuto cestu pod vlivem sociálního prostředí nebo vlastní touhy po dobrodružství. Takže to byla nepřítomnost geneticky naprogramovaného odporu ke zvrácenému pohlavnímu chování. Dále překonání geneticky naprogramovaného odporu ke zvrácenému pohlavnímu chování, buď pod vlivem instinktů, stádovitě smečkového chování, pokud se jednotlivec setrvávající v nelidském typu režimu psychiky ocitl v kruhu lidí, kteří jsou částí LGBT komunity. Nebo pokud je v uvozovkách touha po dobrodružství natolik silná, že jednotlivec sám silou vůle překonává geneticky naprogramovaný odpor ke zvrácenému pohlavnímu chování. A nebo v procesu zasvěcení do v uvozovkách velkých tajemství se stává nuceným připojit se k rituálně povinnému homosexualismu vlastnímu subkulturám některých tajných společenství. Takže to bylo překonání geneticky naprogramovaného odporu ke zvrácenému pohlavnímu chování. Tam byly ty tři varianty, buď pod vlivem stáda, smečky, nebo touha po dobrodružství, kvůli které to člověk překoná, a nebo kvůli nějakému zasvěcení. Další bod, posedlost běsem nebo egregorem, ve kterém existují programy LGBT chování. Tady je k tomu poznámka. Osobní víra v pravdivost freudismu, vytvořeného nositelem režimu psychiky spuštěné do nepřirozenosti, v závorce pravidelně totiž požíval narkotika na lékařský předpis a kouřil, s jeho učením o latentní homosexualitě může vést k takovémuto typu egregoriální posedlosti se všemi z toho vyplývajícími LGBT následky. A další možnost, trvalé změny psychiky pod vlivem traumat nebo psychotropních látek, včetně pod vlivem celkové narkózy při chirurgických zákrocích nebo pod vlivem transfúze krve od LGBT představitele. Jejichž vliv provázela nějaká informace, která vyvolala u jedince LGBT chování. A zase poznámky nejprve k té transfúzi krve. V odborné literatuře jsou popsány případy změny charakteru lidí směrem k charakteru dárce po transfúzi krve. V závorce krev je živá substance, obsahuje dárcovi živé buňky, které také mají své vlastní biopole, tak jako všechno živé, a v něm obsaženou informaci, což podmiňuje přenos informací tělesnými tekutinami. Navíc toto by mohlo sehrávat roli i při rituální homosexualitě. V uvozovkách mistr svým spermatem odevzdává zasvěcenci též určitý druh vlastní biopolové informace. Navíc při průvodních vybuzených emocích a rituálu je to v celku silný druh magie. Nebo u rituálu asi tady má být. Navíc při provázejících nebo doprovodných vybuzených emocích
u rituálu je to vcelku silný druh magie. Stejně i při klasickém pohlavním styku muže a ženy se přenáší současně s tělesnými tekutinami i biopolová informace a vytváří určitý mimosmyslový komunikační kanál pro podvědomí mezi partnery. A druhá poznámka. Například scientologové tvrdí, čím méně slov vysloví skupina chirurgů v době operace při úplné anestézii, tím méně škody způsobí psychice pacienta. A v tomto je možné s nimi souhlasit. To bylo ke zbytku toho textu, který jsme před chvílí četli. Kulturně podmíněné začlenění do LGBT komunity s výjimkou čtvrté varianty je algoritmicko-psychologicky analogické začlenění alkoholu do svého života. Za prvé, určitá část lidí nemá počáteční geneticky naprogramovaný odpor k alkoholové chuti v nápojích a v důsledku toho se nechává lehce vtáhnout do procesu alkoholizace svého života, pokud existuje příslušný tlak sociálního prostředí na jejich psychiku. Za druhé, druhá část lidí disponuje prvotním geneticky naprogramovaným odporem k alkoholové chuti v nápojích, ale překonává ho buď pod vlivem slabožství na vlně instinktivních programů, stádovitě smečkového chování nebo silou vlastní vůle, aby nebyl v uvozovkách střízlivým blbem ve společnosti těch, kteří našli v uvozovkách pravdu ve víně a jiných druzích alkoholu. To samé se týká i seznámení lidí s kouřením tabáku a jejich zapojení do ostatní narkomanie. Kulturně podmíněné připojení k LGBT komunitě se odlišuje od připojení k takovýmto druhům hříšnosti jen svou orientací na jiný způsob získání požitku. Kulturně podmíněné připojení k LGBT komunitě je v podstatě léčitelné, ale praktický výsledek záleží na umění v uvozovkách psychiatra, který se do tohoto díla pouští. To znamená, výsledek nebývá zaručený. Výsledek je garantovaný jen tehdy, pokud jednotlivec sám vyvíjí úsilí k tomu, aby získal nevratně lidský typ režimu psychiky, což má za následek reorganizaci celé algoritmiky psychiky a vykazuje vliv i na fyziologii, jak na biochemii, tak i na biopole. Tady je k tomu poznámka. Konkrétně při lidském typu režimu psychiky vzniká pozitivní emocionální soběstačnost, nezávislá na životních okolnostech, což vede k zániku psychologické a fyziologické závislosti na frekvenci a kvalitě v uvozovkách sexu a sex bez záměru počít v lásce člověka, zástupce božího, ztrácí pro jednotlivce smysl a atraktivitu. Avšak pohlavní styk, ve kterém probíhá početí náměstka božího, se stává aktem bohoslužby, proto si od manželů vyžaduje mravně etickou a světonázorovou přípravu k němu. To znamená, zase se vracíme zpátky, to znamená, pokud máme LGBT komunitu klasifikovat ne podle zvenčí viditelných projevů nesouladu pohlavního chování k pohlavní příslušnosti těla, pokud se ji podaří určit, ale podle příčin vytvářejících LGBT chování, tak variant připojení k LGBT komunitě existuje 6. Za prvé, prvopočátečně defektivní z různých důvodů genetika jednotlivce. Za druhé, biologicky vyjádřené následky poruchy práce jinak bezchybného genetického programu rozvoje organismu zapříčiněné vnějšími faktory.
Za třetí, mravní zaostalost a psychická nestabilita při absenci geneticky naprogramovaného odporu ke zvrácenému pohlavnímu chování. Za čtvrté, překonání geneticky naprogramovaného odporu ke zvrácenému pohlavnímu chování na základě instinktivních programů stádovitě smečkového chování nebo silou vlastní vůle pod vlivem v uvozovkách touhy po dobrodružství. Za páté, trvalé změny psychiky pod vlivem traumat a psychotropních látek, které provází informace vyvolávající LGBT chování. A za šesté, posedlost běsem nebo egregorem, ve kterém existují programy LGBT chování. Ještě poznámka, například víra v pravdivost freudismu s jeho učením o latentní homosexualitě vlastní každému je jedním ze způsobů připojování psychiky na LGBT egregor. Tak vážení a milí přátelé, tím končí první část věnovaná LGBT komunitám. Myslím si, že informace, které jsme získali, jsou nesmírně důležité, protože ve společnosti panuje zřejmě záměrně rozšířený názor, že LGBT chování, například homosexualita a další ty různé varianty, jsou vrozené, že je to neměnné. Není to pravda. Jenom určitá část, určité procento je tohoto charakteru, všechno ostatní je v podstatě kulturně podmíněné a vidíme to všude kolem sebe, jak trvá to u nás zhruba 25 let, možná už 30, ale myslím, že od samého začátku to nezačalo tak masivně, ale jinak to vidíme 25 let, jak intenzivně jsou mladí lidé vychováváni právě k homosexualitě nebo k různým jiným druhům chování, které autoři tady označují jako příslušnost k LGBT komunitě. Já vám nyní již děkuji za pozornost a příště, nevím ještě přesně, kdy to bude, kdy se mi to vejde do programu, budeme pokračovat v odhalování faktů o LGBT komunitě a navíc ještě v souvislosti s internacismem. Pěkné odpoledne, následuje písnička.